Je to profík, má to koule, má to drive. Zkuste si to sami, vřele doporučuji. Za naší firmu prostě spousta dobrý práce a zkušeností. Měli jsme na výběr zkušenosti, obrovské zkušenosti, dlouhé zkušenosti, anebo zkušenosti a energie. Zvolili jsme zkušenosti a energie, na tou píli jsme se dopracovali k výtěžnému závěru. Je to jiná spolupráce, než je běžný, protože člověk ve své práci vlastně nemá čas se zamyslet nad věcema prostě trošku zvenku. Je to takový výklon z vlaku a trošku jiný náhled. To znamená, že externista dokáže občas, a v případě Ondry to platí dvojnásobně, přinést úplně nový vliv na pohled prostě na nějaký problém nebo na nějakou situaci, kterou je potřeba řešit. Dodržuje termíny, jak slíbí, a to je v dnešní době velká vzácnost. Spousta zábavy. Vždycky jsem se těšil na setkání. Má rád věci prostě, které třeba ještě nikdy nedělal, a zkusí je udělat jakoby po svým, ale často prostě jako není to ortodoxní cesta, ale má to prostě kouzlo.